Tohle je 26letý Nikolas Neumann. Tento skromný a tichý sportovec má na svém kontě už několik mezinárodních úspěchů. Mezi poslední patří vítězství na 2 světových soutěžích. První soutěž se konala v Praze s názvem Evels Prague Amateur, která je považována za nejprestižnější soutěž u nás v České republice. A druhá soutěž se konala 3 týdny poté v Rakousku. A závodím v kulturistice, konkrétně v kategorii Men's Physique do 175 cm. To je kategorie, že vlastně my neukazujeme nohy, ale máme kraťasy po koleno. Na soutěži v Praze před porotou složenou z rozhodčích z Maďarska, Rakouska, Německa a USA pózovalo 10 účastníků z celého světa. Hodnotilo se několik aspektů, jako celkový vzhled, vyrýsovaná horní část těla nebo například širokost ramen a zad. Nikolas se po své prezentaci dostal do první 5. Pro mě už bylo vítězství to, že jsem se dostal do finále. A v Rakousku jsme byli pouze 3, takže tam jsem měl finále jisté. To, že nakonec Nikolas světovou soutěž vyhraje, bylo pro něho velké překvapení. V Praze jsem s tím vůbec nepočítal, vůbec jsem to nečekal, takže jsem byl zaskočený až do druhého dne, ale byl jsem samozřejmě velice rád, protože do Prahy přijela moje rodina společně s mým sponzorem Petrem Bednářem, takže jsem byl rád, že jsem to dokázal za jejich podpory. Pečlivá příprava na oba závody začala Nikolasovi už několik měsíců před soutěžemi. Vždycky to zahrnuje tvrdou dietu, trénink 5krát týdně silový a každý den 45 minut kardio. Vlastně jezdím buď na rotopedu nebo chůzi na pase. A čím více blíží den závodu, tím více utahuje jídlo a přidává se na intenzitě tréninku, takže je člověk vždycky dost unavený a je to dost náročné. Stejné soutěže se Nikolas zúčastnil i v roce 2022, kde skončil 2. Měl tedy velkou motivaci být ještě lepší, což se mu povedlo. Letos jsme se s trenérem rozhodli, že dám pauzu, abych mohl nabrat dostatek svalové hmoty a v příštím roce chceme zabojovat o profikartu. Pokud se mu to podaří, zařadí se Nikolas do kategorie profesionálních sportovců. Nikolas také svůj čas věnuje dalším zájemcům o cvičení, pomáhá jim z jídelníčky a sestavuje tréninky na míru. Kontaktovat ho může na sociálních sítích nebo na jeho oficiálním webu každý, kdo má chuť změnit svůj životní styl.